Otváram se za promenu i oslobađam svu zadržanu energiju. Ja sam to divno čudo koje tražim. Otevírám se změně a uvolňuji všechnu zadrženou energii. Jsem ten úžasný zázrak, který hledám. I open myself up to change and release all retained energy. I am the wonderful miracle I am looking for.